Hostem dnešního inspira bude jeden z nejuznávanějších neurochirurgů na světě, pan Vladimír Beneš. Měli jsme na sebe jenom chvilku, takže je rozhovor kratší, o to, ale výživnější. A moci vážím, že pan Beneš přijel k nám do studia. Bavit se budeme o medicíně, o inovacích. Budeme se taky bavit o tom, jak je možné, že může pan doktor operovat i při vědomí pacienta. Tento rozhovor natáčíme ve studiu Promo People. Když se podíváte na www.promopeople.cz, tak tam najdete veškeré informace o tom, jak právě tady můžete natáčet i vy váš vlastní podcast. Užijte si dnešní díl. Pane profesore, říká se, že, nebo říká se ono to tak samozřejmě je, že mozek je s míchou jediný, který nemůžeme opravit, který nemá tu regenerační schopnost. To je pravda. To je pravda. Mozek a mícha, tedy centrální nervový systém, možná za tu svou sofistikovanost a složitost platí tou cenou, že neregeneruje. A nebo je ta regenerace potlačena, to úplně jistě nevíme. Takže to má ten ohromný dopad, že cokoliv se tam stane a ztratí, tak je trvalé. To už se nenahradí. U malých dětí možná nějaká plasticita se tomu říká, kdy ty dráhy si najdou třeba trošku jinou cestu, ty centra se mohou přesunout, ale uh, v zásadě plos, prostě, ne, nejlíp je to vidět na poranění míšněm. Uh -huh. Úplný poranění míšním zůstane úplným poraněním míšněm navždy. To znamená, no. i pro vás je to jeden pokus? Pro nás je to jeden pokus. Po, pokud něco poškodím, tak jsem to poškodil na pořád. Uh -huh. To už neopravím. To mozku. Vy jste nakousl míchu, takže já, tak jak jsem měl teďka ty otázky připravený, tak já to takhle otočím, to to otočím krásně všem. k té míše, protože člověk si říká, jak jsme daleko od toho, že tu míchu už spravíme. Mozek je asi ještě náročnější. Ne, to ne, to, ne, to, to je stejný. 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 Ale u té míchy, jak jsme daleko od toho, že se to jednou opravdu podaří? <laughs> Byl nějaký imhotep. To byl architekt, lékař, vezír Josera III., což byla ta stará říše egyptská, nějakých tři tisíce let před naším letopočtem. A ten děl nemoci na tři typy, kterou budu léčit, kterou budu bojovat a kterou nemohu léčit. A udělal, vznikly takové spisy jeho, a jeden z nich, tuším, že 31. papíru se dvě na smise, se zabývá poraněním myšním. To je dokonalý popis toho klinického obrazu. Ten se dá přetisknout do jakýkoliv učebnice neurochirurgie, neurologie dnes. A on to myšní poranění řadil mezi nemoce, s kterými nemůže nic dělat. A po těch pěti letech je to tam pořád a ještě to tam dlouho bude. To znamená... Zatím od toho jsme daleko. To znamená ani vaše oblíbené téma kmenové buňky? No určitě ne. Určitě ne, to si člověk nedovede představit. To není ještě žádný experimentální protokol, kde by jasně byl prokázán návrat funkcí. Vždycky je to pár nějakých těch nervových vláken, které překlenou to míšní poranění, ale tam jsou miliony vláken, Polovina z nich vede nahoru, polovina vede dolů, teď každé to vlákno má svůj jasný cíl. Už jenom jak to naštelovat, už jenom jak zachovat tu motorickou krajinu v mozku, protože víme, že rok po poranění myšněm tam zbývá se jenom 7% neuronů. Jak uchránit ty svaly, ten efektor, protože každý den odumře 1% nervosvalových plotének. <tějí významení> A nervy regenerují periferní, zda i centrální, to nevíme, milimetr za den, takže ono by to nemělo už ani vodkat, kam prorůst. Jo? To, to je prostě, dosud se to absolutně vymyká a všecko to, co je se týká kmenových buněk a míšního poraní, tak to je jenom naděje. Mm -hmm. Jo, A ta naděje ale je zatím nereálná. Mm -hmm. Takže i to, že už se vynalézají různé uh, elektrověci, které propojují naše tělo z bodu A do bodu B. To je něco jiného. Neuroprotézy jsou něco jiného. Tam, tam, tam je docela zajímavý vývoj a tam, myslím, to půjde rychleji, než nějakou tou fyziologickou cestou nějakých neuroprotéz, neurotransplantací. Už existují. Uh, je to, já bych schor, spíš než experimentální protokol řekl jenom pokus. Mm -hmm. jo, my umíme monitorovat de facto každý jednotlivý neuron. Takže eh, jeden známý v Los Angeles, nějaký Charles Liu, je v ohromném týmu, mají pacienta, který mu ve válce gangu v Los Angeles prostřelili míchu mezi 0 a 1, to znamená komplet, včetně dýchání pryč. Mm -hmm. Zavedli mu do motorické krajiny X elektrod, a vedle něj je počítač. A teď se on učí a i ten počítač se učí a ovládá takovou jako umělou končetinu a opravdu on jezdí myší počítače, on přenese tou rukou umělou vajíčko z místa na místo, takže tam někudy by cesta mohla vést. Jo. Jiný kamarád Faligante, ten dělá s američanama neuroprotézy zrakové, taky zase dva pacienty zatím měli pět tisíc elektrod, do zrakových kůry. To, na tom potřebuje nějaký už speciální robota, protože ty elektrody jsou tenčí než lidský vlas. A ten slepec pak dokáže, slepec ono to se nesmí říkat, že on je pak je schopen na povčítači rozeznat světlo, tmu, jestli je e, i obrys, ten protokol e, Celku jako chc je daný tak, že po třech měsících se to musí vyndat, ty elektrody. Mm -hmm. A i ty dva pacienti, kteří měli jenom tohle to minimum, co jim dokázali jakoby vrátit, tak to po té, co vyněli ty elektrody, tak je to uvrhlo do ohromných depresí, protože tu schopnost samozřejmě zase ztratili. Jo. Sluchové e, neuroprotezy se zkouší, že se zavádí ne tady ten kochleární implantát, to, co je běžný, ale až na mozkový kmen kde ústí sluchový do, mozku, do, do, kmene mozkového. To zatím moc nefunguje, ale prostě tyhle ty věci mají podle mě daleko větší šanci. Umělej pohyb. Já viděl ochrnutý ho na všechny čtyři, jak jede na kole. Jo, ale zatím je to všechno jenom v takových těch eh, iniciálních eh, pokusech. Jo, Ještě zatím to není v praktickém použití a ještě asi pár let bude trvat, než se to do nějakého praktického života dostane. Jsou tohle projekty, na které se rád podíváte, o kterých si rád přečtete, nebo se i do nějakého zapojujete, že vás to láká být u toho, u toho vývoje? Ne, ne, tohle to, to v současné době už není jako vědec v garáži, který najde tu bacila tuberkulózy. Jo? To, to už nefunguje, tak to jsou ohromné týmy a ty jsou možný opravdu třeba v tom UCLA, University California, Los Angeles, nebo dejme tomu, že ho Max Planck instituta v takových ohromných centrech, hmm. protože to, to, není jeden člověk, to je tým sta lidí, že ho? tam jsou technici, počítačoví experti, hmm. ten neurochirurg tam je pátý kolo úvozu, protože zavec to je to svým způsobem nejjednodušší a ještě si na to vezmu nějaký robutka. Hmm. Aby to, takže na, na to si myslím, že naše republika svým způsobem ani nemá. Mm -hmm. Nebo sehnat ty lidi dohromady, oni by ty lidi byli. Jo? Mm -hmm. A tady v Brně máte ku příkladu velmi kvalitní. Za Bohunickým špitálem je takový výzkumný centrum Cejtek. Cejtek, ano. a, no, a, no. a to, to je opravdu jako na vysoké úrovni. To ne, to není jako nutno podceňovat, no. ale nejsem si jist, že by to bylo až tak daleko, aby to mohli dělat takové věci. Mm -hmm. Přitom vy jste důkaz toho, že my jako Češi máme špičkové lékaře. V rámci máme, světa. Máme lékaře, máme výborné, my máme vůbec medicínu výbornou, no. to je co si lidi nemyslí, ale eh, ku příkladu existuje webová stránka, kde jsou američani, kteří museli být léčeni tady z nějakých důvodů a oni si tam vzájemně píšou vzkazy a to je jenom pochvalné. Ta naše medicina je opravdu na velmi vysoké úrovni. Já kdykoliv to někde řeknu, tak mě vždycky sežrou z takových těch malých okresních nemocnic. Jo? Ale opravdu naše medicina je velmi dobrá. I v evropském poměru, i v celosvětovém. Mm. – Pojďme ještě zpátky k tomu mozku. Protože když mm -hmm. jsem si dělal přípravu, tak jsem se dočetl, že dřív se operoval mozek bez úspání. – To si to, to i ned... dneska. – Dneska? Hmm. – Takhle to začlo, že jo? když můj táta to dělal, tak ještě nebyla anestezie na takové úrovně, aby na ty mozkové operace to dokázali mm. normálně uspat. Teď to umíme. A ku příkladu většina takových těch lokalizací funkcí a podobně, tak pochází od nějakého profesora Penfielda. Ten Penfield to dělal v lokální anestezi, odhalil mozek a teď ho stimuloval a tím zjišťoval, kde je, která funkce je. A my jsme se k tomu obratem před, no, obrat před pár lety, už je to dost dlouho, vrátili, protože my umíme monitorovat prakticky všechny ty nervové funkce, takže elektrofyziolog řekne, jestli něco v čemu můžeme uškodit, nebo jestli mm -hmm. už škodíme a takovýhle, takže nás zarazí. Ale co neumíme monitorovat, jsou takzvané fatické funkce. Řeč, rozumění řeči, takhle. Takže na to my si toho člověka my ho uspíme, uděláme mu díru do hlavy, odhalíme si mozek, pak si ho probudíme, zmapujeme si to pomocí stimulace, Dáme si takové papírky na ten mozek přímo s číslama. A člověk ví na devítku, ne, na pětku můžu odstranit nádor. A potom v hloubi samozřejmě, pořád, jak postupujeme, tak to pořád monitorujeme tam je s tím pacientem psycholog, a teďka tam poslední pacient, co vím, co byl, tak psycholog měl rád koně. Pacient měl rád koně, tak se celou dobu bavili o koních. Mm -hmm. No a ve chvíli, kdy on tomu přestane říkat kůň a řekne tomu třeba vorel, tak víme, že je že je třeba zarazit. No a pak ho zase uspíme a tu ránu zavřeme. Na tom nic jako není. Mm -hmm. No já si jenom nedokážu představit. Já vím, že v mozek nemá senzory bolesti. Je to on sám sebe neinervuje. Ale jak vy toho člověka, nebo teď už vím, teď ho uspíte hmm. a pak ho zbudíte, ale jak ho dřív otevřeli? Taky taky uspali? Ano, ano. Ne, ne, ne. To, to, jsou, to jsou dvě metodiky. Jedna je sleep away, sleep, že spí, lidi se spí, a nebo je to od začátku do konce. Kamarád Lozan to dělá, takže u toho má ještě hypnotizera. To už je úplně bizar. A on to podle mě to nadužívá, ale to je jedno. Ale prostě ten pacient je jenom v lokální anestezii, že všechno to obstříklí že jo? a jak jde hloub, tak tam přidává ta lokální anestetika a pak ten hypnotizer ještě na ně dělá nějaký kruhy rukama, to já nevím. A, a, a ty lidi to snáší dobře. Jako Nemělo by to trvat úplně dlouho. Ta, ten limit je tak zhruba dvě hodiny. Po těch dvou hodinách mm. už ten pacient je unavený a už to ne, nemá tu vypovídací hodnotu ani, takže mm -hmm. ta, tam mm -hmm. už je lepši, lepší to udělat. V, jako do těch dvou hodin? Jste mluvil, že v Mosku máme různá centra, že si musí dávat mm -hmm. pozor při, tom, při té operaci, aby se něco nepokazilo. Dá se s tím pracovat i tak, že ty centra můžete vylepšovat? Může, ne, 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 můžete ne, ne. přijít Kvělepšení, do fáze, neumíme nic, že byste z někoho zítra udělal moderátora. To by se z toho stalo nádherný biznis. Jsou určitý místa, kde když dojde k poškození, tak ku příkladu ten chlap je takový neukojitelný. Takže manželky by určitě si tohle kupovali. že? Jo? To, to by nebylo problém, my to přesně neumíme. Pak jsou občas nějaký psychický změny, ale to většinou dělá spíš ta nemoc než my, ale jako nějaká možnost vylepšení, to není nějaký takový ty čipy do mozku, co pan Musk, že ho trvale propaguje, ještě nikdy nikdy neřekl, kam ho dát, s čím ho spojí, jak ho spojí, co to bude dělat, tepito jo. A taková ta představa, že přijde továrník a druhý den bude chtít 10 raketových věců, já chytím 10 pasáčků, nad spojím čipy a dodám druhý den 10 raket, to je, to, je, to je absurdní. Mm -hmm. To, ne, to ne, nefunguje vůbec takhle. Tady u té myšlenky mě vždycky strašně zajímalo, jak se může něco elektrického napojit v rámci mozku na tu životkání. Čím nee, vlastně... Ty, to jsou výboje. Ty, ty stimulátory, které tam jsou, ta hluboká mozková stimulace třeba u parkinsonského nemocnění, mm -hmm. tak to jsou elektrické výboje z té elektrody, které podráží ty neurony. Protože oni přeci jenom fungují stejně jako elektrická síť. Mm -hmm. že? Té, buď Plus nebo minus. Nic jiného to neumí. To je ve skutečnosti hrozně jednoduché. Tam je svízel v tom, že vy jste mluvil o těch centrech a takových. Tak ty funkce jsou dvojího typu. Fokální, to jsou ty, kde známe centrum, známe tu dráhu a známe, co to dělá motorika. Mm -hmm. Hybnost. Víme, kde je hyb, kůra, která dělá hybnost. Víme, že ta vlákno, ten axon jde k tomu alfamotoneuronu v míše a z té míchy jde druhé vlákno do, uh, do uh, té nervosvalové plotenky. Ale vedle toho jsou potom globální funkce a tam jsme úplně vedle. Mm -hmm. jo, ty neumíme lokalizovat. První je vědomí. To ani nedefinujeme na to, že aby jsme ho lokalizovali. Mm -hmm. jo, učení, paměť, intelekt, to všechno jsou funkce celého toho mozku a tam už je to trošku o něčem jiném. Wow, wow, Bezvědomí udělat umíme, ale neumíme z bezvědomí udělat vědomí. S čím se nejčastěji v práci, v vozovkách v práci setkáváte? Když Máme pět pacientů. velkých oblastí jako hmm. obor. Cévní neurochirurgie, to jsou různé malformace, výdutě a podobně. Pak jsou to nádory, samozřejmě všechny rozdělit lze na tři takové velké okruhy, podvěsek mozkový, a intrinzické nádory to jsou ty uvnitř mozku, intraaxiální a extraaxiální, ty, které jsou mimo. Ty jsou nejlepší, protože ty jsou obvykle nezhoubní a je to hezká operativa. Pak máme páteř celou, což je veškerá ta degenerativa, toho je plno. To, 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 to jako, to dělá u plnopracovníků víc než polovinu operativy. Pak je funkční, což je epilepsie a bolest. V dnešním podání. A pak je to, kde jsme nepostoupili od začátku oboru prakticky někam, a to jsou úrazy. Mm -hmm. Protože on už si to neodborně načne, to poškození mozku někde na ulici, a my vlastně můžeme udělat jenom dekompresi nebo nějakou jakoby, kosmetiku. Jo? Tam, tam opravdu, to je jak to poranění myšní, to je trvalé. Jste říkal, no, že ten sport, a box, a možná, možná i fotbal, hlavičky a, a hokej nárazy, že to je všechno může... špatně. No. To je všechno špatně. Box není sport. Nemůže být sport přeci něco, kde je smyslem uvést druhého do bezvědomí. To, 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 pardon, jo, to, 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 nelze brát. Pak ty hlavičky, no, tak tam prokázali opravdu, že ty opakované drobné údery do hlavy mohou vést k takovému specifickému typu demence, dejme tomu za 20 let. Jo, takže tam taky určitě u dětí že jo, by to mělo být nějaký omezený. Pak teď existuje, někdo se mě ptal, že se jako fackují do hlavy. No tak to, přece máš to Vidíte ne, no, Nevíte to? Ne, to nevím. No, jestli si správně pamatuju, že pocházíte z Řepory, no. Tak váš starosta, ale to, tam. no, tak váš starosta bude mít za chvilku zápas. V tomhle? V tomhle. <laughs> tak třeba, to až ho dost. potkáte příště. <laughs> to se, ho musím, zeptat. To se ho musím zeptat, protože to je úplná pitomost. Jo, to, to prostě už lidi neví, co dělat. Ale e, jakýkoliv vlastně takovýhle opakovaný drobný poranění je pro ten mozek neblahy. Hmm. A pochopitelně velký poranění je pro ten mozek ještě jako škodlivější. No. Vlastně se tím vracíme k té, té první otázce. Narazíme, narazím na jednu zajímavou věc. Každý těžký poranění mozku letí do špitálu, vrtulníkem. Všichni jsou AUF, ale nikdo mu nedokáže pořádně pomoct. Každá mrtvice, Buď dojde po svéch nebo jede sanitou. Žádná neletí vrtulníkem a tam my pomoc ale naopak umíme. Mm -hmm. To nemá logiku, že jo. No ale teď kdo to zhodnocuje? Jestli poletí nebo no, tak pojede? To musí ty záchranáři umět zhodnotit. Mm -hmm. Mrtvici musí ten záchranář umět poznat a má tak uniformní obraz, mm -hmm. že si to nelze splíst, že jo. Ty by měly lítat vrtulníkem do těch center, který jsou schopný rozpustit ten trombus, tam, který jsou schopný ho endovaskulárně třeba stáhnout nějakým drátkem mm -hmm. pryč, to, co děláme běžně, ale žádný z těchto těch lidí, kde ta prognoza je daleko lepší než u toho úrazu, k nám nepřiletěl vrtulníkem. Všichni přijedou sanitkou. Jste říkal, že mozek bohužel regenerovat neumí, proto jsme teď navázali tu debatu na ty údery, mm. na ty mm. rány, mm. takže ono, asi i malé rány se sčítají. Jasně. A v návaznosti na to ale víme, že mozek sice neumí regenerovat, ale co ovlivnit můžeme, tak je ta naše životospráva, ten náš život a tím pádem aspoň ty cévy Říkám to, ne, to dokážeme ovlivnit dietou, že jo, aby nebyly aterosklerotické, ale ten samotný mozek já si myslím, že ovlivnit nedokážeme. Mm -hmm. Ten je tak sofistikovaný. 86 miliard neuronů. Tisíc trilionů spojů mezi tím. Dílka těch vláken nervových dohromady je 20 krát kolem rovníku. Jo, Tomu podobný v celém známém světě jenom vesmír. Nic jiného ne. Ovlivňujte něco takového. No, no. Tomu nevěřím. Já si myslím, že my jako Češi to umíme ovlivnit, protože... <laughs> no jasně, negativně. <laughs> Věřte si, kolik lidí to zkouší ovlivnit alkoholem. No jasně. A daří se jim to? No v tom opačném směru. Je to tak. Je v tom to opačném směru. V pozitivním směru si myslím, že ten mozek si moc... E, jako můžete si třeba trénovat paměť, jo? To, to neříkám, že ne, ale... E, jako těžko něco jiného. Ono se to těžko hodnotí, že jo? na otázku, kolik toho mozku využíváme, já nedokážu odpovědět, hmm. protože já nevím, co je 100%. Jo, ale ten mozek prostě nikdy nespí, ten mozek se furt o něco stará, o většině nás vůbec neinformuje. Hmm. Po složitých mechanismech to dělá bez nás, aniž bez toho vědomí. Jo? chůze, to je velmi složitý mechanismus. Hmm. Ale on nám to neříká, jak to dělá. On si to prostě dělá v noci, si vám ukládá paměť, stará se, abyste se neprožil, tak vás to občas přehodí, stará se, abyste udržoval krevní tlak. On má práce hodně, takže on si neodpočne a je to neuvěřitelně brvitý, to, co dělá. A většinu si jako nechává v tom povědomí někde pro sebe. Ta, ta exekutivní part, část opravdu toho, tak ta, ta bude hrozně malička. To znamená, mozek nemůže nepracovat? Myšleno, že nemůže. neodpočívá. To, to je stejný jako srdce. Srdce musí prostě furt být, že jo? Ale tím, že je to pouhý sval, tak ono si ke konci života vymyslí nějakou tu arytmii nebo něco, ale nic víc neumí. Mm -hmm. to ten mozek, ten musí pracovat furt na uh, té multitasking opravdovej, protože on má, jo, od toho, aby hlídal třeba imunitu, aby hlídal uh, ten krevní tep, glykémy a všecko mm -hmm. tohle, jo, o to všechno se musí starat. A trvalé to si neodpočne. Mm -hmm. Já jsem předtím na ty cévy narážel i z jednoho důvodu, protože jste v jednom rozhovoru říkal, že člověk do určité míry může ovlivnit ten život. Ve chvíli, kdy bude s promnutím chlastat tvrdej a často a jasně, pořádně, tak jasně. vy, když ho otevřete v 60, tak poznáte, kdo pil víc a kdo pil mí. No to jo, to, to vidět je, je tam víc té vody, toho moc moku. <laughs> Ale to neznamená, že ta funkce bude o něco horší, ona bývá, že jo. Vidíte tam takový ty dírky na rezonanci, když tam je taková takzvaná mal nemoc malých cév, jo, tak maličký jakoby infarkty, to tam všechno je vidět, poznáte opravdu starý, protože už ho tam není tolika. Ale jinak jako... Vy mu můžete opravdu jenom uškodit. Já si nemyslím, že jakoukoliv činnosti mu může mu dělat nějaký blaho. Chtěl jsem se ale dostat takovým oslým ústkem k tomu optimismu, který já mám rád, jak ale to dobře víte. Jak my se můžeme o ten mozek starat, aby fungoval co nejlíp. Protože, a já to jenom malinko nakousnu, když třeba je žena těhotná, tak se říká omega-3 aby se mozek vyvíjel v rámci plodu dobře. Jsou nějaké věci, kterým aspoň trošku můžeme jít naproti tomu, aby to fungovalo, to naše centrum, ten náš vesmír Ale, ale dobře. jo, tak uh, určitě mu uh, neublíží člověk tím, když si hraje s takovými těmi křížovkami, sudoku a podobné věci. To, to, to mu nepochybně jako... Uh, Mu tím neuškodí naopak, jo? že si ho trénuje spíš, hmm. že si líbiv bavuje a takovýhle. Ale e, pomáhat mu nějakýma jinýma a moc asi nejde. Takže my mu můžeme jenom škodit, ale vlastně pomoct nemůžeme? tím způsobem si to myslím. No. Ale nevím, jestli se nemýlím. Myslím, myslím si, že mu nemůžeme nijak moc pomoct. Hmm. Protože ono rozhoduje sám o sobě. To je taky, proč ho nemůžeme úplně poznat, protože na jeho studium používáme zase jen ten mozek. Jo? Hmm. A tohle bude podobný. Ještě. To je opravdu, jak kdybyste chtěl ovlivnit, jak lítají ty planety ve vesmíru. To hmm. taky nedokážete. No, takže zjistit, jak lítají a potom... No, potom vznikne černá díra. No. <laughs> tak to je mrtvice. Jak se udržujete, pane profesore, abyste byl čilý, zdravý, abyste fungoval, abyste žil dobře? Protože vy jako rodina, to no, je, to je neuvěřitelné. Jako popravdě řečeno, já jsem moc neudržu nebo na to nedbám. Já furt jsem ještě v takovém tom stádiu, kdy považuji zdraví za garantované. Až hmm. přijde nemoc, fajn budu hmm. řešit, že jo. A přijít musí, spíš Dřív než později. Ale do té doby to neřeším. Já ani třikrát, čtyřikrát týdně jdu hrát tenis, zimě jezdím na liže. Jednou za rok na měsíc absolutně vypnu, když někam jedu na brouky. Takže mm -hmm. to možná tomu mozku dělá jo nejlíp. A uh, jinak se nějak moc to neřeším. A nemáte v životě nic striktního, že třeba řeknete alkohol, ani deci, nebo nepiju mlíko, nebo, nebo něco? Ne, není ne, tam nic. Ne, nic takového nemám nějaký nějakých takových rituálů člověk má, já nevím, na sál chodím jedině dveřma, které jsou mezi sálama, nikdy přímo na ten sál, jo. No vidíte, jestli ještě nějaký rituál. Asi ne, tohle je asi jediný. Nemám, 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 nemám. Mm -hmm. Pojďme, pane profesore, uzavřít ten náš dnešní rozhovor, protože mm -hmm. já si moc vážím, že jste si našel v nabitém programu Ale rád, čas víte, na takové laické, ale příjemné pohrové hmm. povídání. Pane doktore, co bychom mohli dělat pro to, abychom se, už jsme na to trošku navázali, ale abychom se v tom životě cítili dobře, aby ten mozek fungoval tak, jak má. O alkoholu jsme si řekli, ale to všichni ví a ono asi až přijde první problém, tak se to teprve se řeší. To řeč, začne řešit, ale no. pojďme udělat takový optimistický závěr. Optimistický, optimistický závěr je ten optimismus. Že člověk musí být optimista, člověk si musí umět v životě vybrat tak, aby dělal to, co ho baví, protože pak to jednak bude dělat dobře a jednak ho to nebude opravdu jako nikterak stresovat ani ničit, naopak ho to bude jako bavit a možná velmi důležitý je zachovat si nějakou určitou zvědavost. Mm -hmm. Jo, to já, že mě něco jako, jo proč lidé nádory rostou zrovna takhle a, a pak se to snažit řešit. To asi je možná takový, jako používat kreativitu, což je mm -hmm. uh, ohromný dar. Že jo? Uh, a ne, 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 já si to myslím, ale na to možná není pravda. Uh, nenutit se jako k paměti. Lidi, kteří mají ohromnou paměť, tak mají ty kreativity míň obecně. Že, jo? že za tu cenu. Hmm. Jo, vždycky je něco za něco. Takže já tím, že paměť žádnou extra nemám, tak už jsem objevil plnou věcí, že jo? Pak <laughs> jsem teprve zjistil, že nejsem první, ale občas se člověk do něčeho trefí a prostě ta zvědavost a ten optimismus a taková ta eh, touha zvídat, to, jo, no zvědavost. Ale tohle mně přijde, že má úplně každý jinak. Že máme deset lidí a jeden bude extrémně zvědavý, po večerek bude studovat a další člověk si řekne, ne, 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 jo. tam je super seriál, pojďme si odpočnout. To je eh, věda a umění medicíny. Ta věda ta je jednoduchá, to si přečtete, to se naučíte, že jo? Pak je to v chirurgii to řemeslo, to je jak kdyby Dalí neuměl kreslit normálně, jo? nebo spisovatel neuměl psát eh, velmi dobře. A pak jo, a na, na této úrovni do chirurgů skončí a to mají zlatý ručičky, když to řemeslo umí dobře a všechno je v pořádku. To Takových je dost a nic proti nim. A pak teprve přijde ta zvědavost, to je taková ta akademická sféra. Mm -hmm. Řekl bych, to je to, jak ten Dalí pak maluje, že jo, po tom, co začal kreslit. Takže e, tam možná, když člověk tuhle tu distinkci si v sobě udělá, tak ho to neunaví a baví ho to furt a pořád má něco nového. A tím pádem nikdy nepracuje. To jak říkáte. A tím pádem teda... nikdy nepracuje. To je pravda, no. To je pravda, <laughs> že, že jako ještě se ministr nestal... ta jako pochopitelně doma neřeknu ženě, že jdu do poslání, že jo, to jí oznámím, že jdu do práce. A zcela logicky mi vadí celý život, že stávám v půl sedmí, což jako je zrůdnost, jo, kdyby to bylo od osmi, tak je to daleko lepší. Nebo od světla takhle do tmy vstávat je hrozně nepříjemný. Ale jako ta práce musí být zábava. A pak nepracujete, opravdu. <laughs> Pane profesore, díky moc za váš čas ještě jednou, vážím si vašeho času a těším se někdy příště zase určitě v bádání po hlubinách mozku. Určitě, děkuji moc krát za pozvání. Přátelé, to ještě není všechno, mám pro vás ještě dvě myšlenky. Ta první je taková, že bych se s panem profesorem velice rád potkal brzy ještě jednou, rád bych ho poprosil ještě o jeden rozhovor, tentokrát delší rozhovor. A tak mě napadlo, že byste se na spoustu zajímavostí, témat a otázek mohli zeptat i vy. Jestli vás cokoliv napadá, jestli vás cokoliv zajímá, stačí to napsat do komentářů pod tohle video a já se na to brzy, pana doktora, jistě rád zeptám. A ta druhá myšlenka je taková, že jste u nás zvyklí v našem studiu Promo People, že pro vás podcasty nahráváme nebo zpracováváme a tenhle měsíc to posuneme zase o kousek dál. Takže sledujte náš Facebook nebo Instagram, kde se ovšem brzy dozvíte. Mějte se krásně, hezký den a těšíme se u dalšího rozhovoru. Díky.